Asi nic proti ničemu. No. Tohle je tam vlastně taková věc. No. Kde se všechny jsi utrkáš? Ano, vím, tam zádu. A tamhle jdeš na nějakým způsobem půjde, někde tam. Ano, musí tam vyště tam. Větší je to. A ve čtvrtek se pravděpodobně předá staveniště Prachy. Takže de facto my máme tu kontrolní plovíčku po dokončení základové desky kompletní. Jo, takže dá se říct, že základové konstrukce, jo, no, jo, no, prostě sloupy, jo, co připravený, jo, piloty, všechno. Tady bylo Tesco, jo, a jinak nevím, že by, tak samozřejmě, Rimie, kdyby byl celý, tak je asi finančně něčí objev, ale... Vlastně teda na konstrukce plývaný. Stavba je část takové takový sociální zázemí, takové no a vlastně tady ty dělnici, co jsou tam ty stěny, tak to je technologické zázemí bazénu. Dobrý, tak popojedem. Jestli opatrně půjdeme, můžeme to, no, vy máte bodky, radši půjdeme po silnici. Tam mám nějaký věci, co to, co už udělal, slyšel.